Ahoj armádo, vítám vás u 12. dílu rubriky SL Týden, tak pojďme začít. TIKET týdne Přidám si sem znovu dva pobočkové tikety z kraje týdne. A ne tři sásky na outsidery a tři výhry. A 75 000 je doma. Tento týden očekávejte video, co tyto tikety měly znamenat. SKLAMÁNÍ týdne. V lize mistrů vidím určitě jako zklamání vypadnutí Ajaxu, který měl ještě před pár týdny skvěle rozehranou skupinu. A také Inter Milan, který jako loni nezvládl poslední kolo a neporazil ani Barcelonu B. V sobotu selhala Chelsea, která neporazila doma Bormut a poslední měsíc začíná výrazně tápat. Další selhání je určitě Leicester, který měl povinně získat tři body proti Norwichi a prohánět Liverpool. Zápas ale skončil 1-1, a Liverpool odskočil o další dva body navíc. Stejný případ jako Chelsea je asi Plzeň. Poslední měsíc otřesné výkony a ani při rozlučce Pavla Vrby to nebylo lepší a proti venku tragicky hrajícím teplicím to zas nestačilo a pouze bod za 1-1. I když třeba hráči za Vrbou nestojí, aspoň poslední zápas za něj odmakat mohli a udělat mu rozlučku příjemnější. A posledním zklamáním je určitě výkon a porážka Davida Kozmy, českého MMA bojovníka, který v ruském RCC dobrý dojem neudělal a prohrál na uškrcení. Tiket fanouška Na třetím místě je tiket Milana. Stejně jako minulý týden se můj kamarád Milan umistuje a znovu na třetí pozici se solo kurzem 18 a typem OV. Gratulka pane. Druhá pozice patří dalšímu mému dlouholetému kamarádovi, kterému jsem šel dokonce za svědka. 0 05 trefil čtyři a více gólů v poločase a solo kurz 25 mu vynesl druhé místo. Gratuluji. A vítězem se stává Pepino, i do třetice můj kamarád, který už také se kdysi tady umístil. Nejedná se o žádnou protekci, ale nikdo jiný prostě lepší kurzy neměl než moji přátelé z okolí a je vidět, že se dobře učí. A aby nedošlo k milce, nejedná se o Pepína, který pro nás pracoval, ale to už jste asi poznali z tiketu. Čtyři přesné zásahy na typ poločas, zápas v Evropské lize udělali parádní výnos. Gratulujeme vítězi. Chyba sázkovky. Před malou chvilkou skončil zápas Fiorentina versus Inter, kde jsem klasicky jel remízu, jak vás učím v těchto top italských zápasech, ale jako vyhodnocení mi pípnul křížek, i když skóre bylo 1-1, což je ostatně vidět i na screenu. Tak čekám brzkou opravu. No ale teďka k zajímavějším věcem. Na Live Sports screenu vidíte skóre 2-1 pro domácí, 5 minut před koncem a pod tím live kurz na domácí 5-40. Trošku divný, ne? Na dalších skřínech vidíte, že Tipsport zaregistroval branku, která ve skutečnosti padla ve 46. minutě až o bezmála 10 minut později v 55. minutě, takže 9 minut jste mohli nasazovat, kdo dá třetí branku, protože už to bylo dávno jasné, a po x menších rozložených vkladech to krásně žralo. Díky Berouně za krásné vánoce. Příběh týdne. Dle reakcí se vám minule dost líbilo, když jsme tady grillovali podvodníky. Já v tom určitě dál pokračovat nechci a ztrácet tím čas, ale mám tu aspoň jednu perlu, která fakt nezná meze a je to strop drzosti. Stránka Sázej s námi dala na svůj Telegram free tip Inter vs. Barcelona, typ 1 Inter. Po odehrání, kdy Barcelona vyhrála v Miláně 1-2, umístil na svůj Instagram příspěvek, že dnešní free tip na tento zápas je win pověsit za koule by bylo málo. Smůla týdne Petr Mandera je naším prvním smolařem. V celku parádně natrfoval vysoké kurzy na ligu mistrů, až na jeden, a ten mu se bral 12 tisíc. Dát to každý typ solo, to by byla jiná paráda. A druhým smolařem je Simon Robek. Kurz 207 selhal také na jedné chybě. A myslím, že to byla dokonce basketová remíza, takže vlastně chyběl jeden koš. Co nás čeká? Určitě jste zaregistrovali na Instagramu náš postupný odpočet. A někdo dříve, někdo později a někdo vůbec odhalili, že se jedná o, jedná o adventní kalendář pro vás. Bude obsahovat každý den dáreček, většinou v podobě free tipu, možná i něco víc. Tak sleduj Instagram Sázej s Lukasem a sat vám s příjemním Vánoce a poslední nákupy na dárečky. Hned v úterý slibuje velkou podívanou zápas Dortmund proti Lipsku a ve středu El Clásico Barcelona proti Realu Madrid. V sobotu hostí Manchester City Leicester, kde jde v skutku o dost a uvidíme, kdo bude mít klidnější svátky. Můj tip získáte v premiérlých balíčku, stejně tak jako na zápas nedělní Tottenham proti Chelsea. Dokáže Mourinho porazit Chelsea? Napište do komentáře. A to už je pro dnešek všechno, tak ať se vám daří.